Ahoj lidi, toto jsou lineární kombinace vektorů a jak poznat, zda jsou vektory lineárně závislé nebo nezávislé, si vysvětlíme v tomto videu. Jdeme na to. Vysvětlování lineární závislosti a nezávislosti vektorů začneme zlehka. Mějme vektory a a b, ačko je 3, 4 a bčko minus 2, 1. A já teďka řeknu, že vektor c vznikne součtem vektoru a a b. Tohle umíme. Jo, sečteme vlastně ty jednotlivé složky. Takže 3 minus 2 to je 1 a 4 plus 1 je 5. Máme vektor C o složkách 1 a 5. A já teďka prohlásím, že tyto tři vektory jsou spolu lineárně závislé a to proto, že já jsem to Cčko byl schopný získat součtem, po případě rozdílem, násobku těch zbylých dvou vektorů. Konkrétně jednu násobku. Jo, tady jsem prostě sečetl jedno Ačko a jedno Bčko a dostal jsem to Cčko. Jinými slovy, ta závislost se dá taky popsat tak, že když mám tři vektory a jsou lineárně závislé, tak já můžu vzít prostě jakýkoliv jeden z nich a když ty zbylé dva správně pronásobím nějakým číslem a potom sečtu, tak dostanu ten třetí. Často se u té lineární závislosti můžeme setkat s pojmem k násobek. To k prostě značí nějaké neznámé číslo. A tady to k bylo třeba 1, ale já třeba můžu vytvořit vektor d tak, že vynásobím vektor a dvojkou, takže tady ten k násobek toho ačka je teda dvojnásobek a odečtu od toho 3bčka. A teďka už jistě vím, že ať už to Dčko vyjde jakkoliv, tak ty vektory A, B a D budou spolu lineárně závislé, protože splňuje to tu definici lineární závislosti vektorů. Já prostě vynásobím Ačko a Bčko nějakými čísly, sečtu, po případě odečtu, je spolu a vyjde mi ten třetí vektor. A proto ty tři vektory jsou navzájem lineárně závislé. Když to tady dopočtu, tak dvakrát Ačko, to je 6 a 8, minus 3krát Bčko, což je teda minus 6 a 3. Tady bacha na to minus, 6 minus minus 6 je 12 a 8 minus 3 je 5. Tohle je celkem jednoduché. Horší je, když mi někdo řekne, máš vektor D, ten má složky 12, 5, máš potom vektor A, ten má složky 3, 4, a máš vektor B se složkami minus 2, 1. A teďka mi, kamaráde, řekni, jestli ty vektory jsou nebo nejsou lineárně závislé. Teďka vím, že jsou lineárně závislé, protože jsem ukázal, jak se to spočítalo. Ale když toto nebudu vědět a mám pouze toto zadání, tak už to taková brnkačka není. Jak na to přijdu? Potřebuji se odpíchnout od té definice lineární závislosti. To tedy znamená, že ten vektor D vznikl tak, že jsem pronásobil ty zbylé dva vektory nějakými čísly. Řeknu si třeba, že Ačko jsem pronásobil nějakým číslem K a Bčko jsem pronásobil nějakým číslem L. A pokud tato rovnice platí, tak ty vektory jsou lineárně závislé. Tato rovnice je ale trochu divná, protože je vektorová a s tím neumíme úplně pracovat. Každopádně my jsme schopni si tu rovnici přepsat do složek. Takže když vememe tu xovou složku, tak vím, že xová složka u vektoru D je 12, u Ačka je to 3 a zároveň vím, že celé to Ačko jsem pronásobil nějakým číslem K, jo? Takže K krát 3 a ta xová složka u toho vektoru B je minus 2 a to jsem zase násobil tím číslem L. U Y to bude lauter stejné. Y složka toho vektoru D je 5 a ta by měla, pokud to teda je lineární závislost vektorů, vzniknout tak, že sečtu k násobek toho Ačka, což je k krát 4, plus L násobek Y souřadnice Bčka. No a dostal jsem se tady k soustavě dvou rovnic o dvou neznámých. Tak, já bych ji potřeboval nějak vyřešit. Uděláme to tak, že tu druhou rovnici vynásobíme dvěma,
Protože potom tady bude 2L a to se odečte s tím vrchním minus 2L. Takže když tu spodní rovnici vynásobím 2, tak dostaneme 10 rovná se 8K plus 2L. Tady to jenom opíšu, ať to máme nad sebou. 3K minus 2L. Teďka to můžeme sečíst. 10 plus 12 je 22. 3K plus 8K je 11 a ta L-ka se vyruší. Tím pádem vidím, že K-čko je 2, protože 22 děleno 11 je 2. No a když si vemu třeba tady tuhletu rovnici, osamostatním si tamto L-ko, řeknu, že L je 5 minus 4K, přičemž vím, že to K-čko je 2, takže 5 minus 4 krát 2 mi vyjde minus 3. Takže díky tomu, že já jsem dopočítal ty hodnoty, ty k-násobky, vím teďka, co bych tady měl vlastně dosadit, tak jsem zjistil, že když dvojnásobek vektoru A pomenším trojnásobkem vektoru B, tak dostanu vektor D. Což je vlastně to, z čeho jsme tady vycházeli. Tímhletím jsem vlastně dokázal, že tyto tři vektory jsou spolu lineárně závislé. Možná ještě k lepší představě se dostaneme tady v grafu. My tady máme zakreslené ty tři vektory A, B a D. No a podle této rovnice já vím, že když vemu dvojnásobek Ačka, to znamená, že ještě ho tady jednou přimaluju, takže tady dostanu něco takového. A potom minus trojnásobek Bčka, to znamená, že otočím to Bčko a třikrát ho prodloužím. Takže naraz z vektoru minus 2, 1, bude vektor 2, minus 1. Takže tady to bude jednou, dvakrát, třikrát. No a když toto doplním na vektorový rovnoběžník, to znamená, tady udělám rovnoběžku a tady udělám rovnoběžku, snad to vyjde, super. Tak jsem vlastně došel k tomu, že různým natahováním těch vektorů A a B jsem ten třetí vektor D schopen dostat. Jak by to ale vypadalo, kdyby ty vektory byly lineárně nezávislé? To by se dalo dobře ukázat třeba na vektoru F, což by byl minus 1, minus 1 a vektor G, minus 2, minus 2 a ten třetí vektor třeba R, by byl 2, 4. Tady už jasně vidíme, že ty vektory F a G, jo, tohle by bylo F-ko a toto G-čko, leží na jedné přímce. Jsou takzvaně kolineární. No a já, i kdybych natahoval ty vektory sebe víc, tak jejich součtem nebo rozdílem bych dostal stejně vektor, který leží na té přímce a ten vektor 2, 4, který by byl zhruba tady, tak bych jejich kombinací nikdy nemohl dostat. Matematicky byste na to došli tak, že kdybyste zase dosadili tyto tři vektory do tohoto systému rovnic, tak by vám tady nevypadlo jako řešení nějaká čísla, ale přímo by ta soustava vyšla tak, že prostě nemá řešení. Tak teďka zkusíme, jak by to vypadalo v prostoru. Mějme tři vektory, každý o třech složkách, takže se jedná o prostorovou úlohu. A pokud chci vědět, jestli jsou lineárně závislé nebo nezávislé, tak zase musí platit to, že já jsem schopný jeden z těch vektorů a jedno carry dostat nějakou lineární kombinací těch zbylých dvou. To tedy znamená součtem nějakých k-násobků. Jsem prostě schopný je nějak ponatahovat a posčítat tak, že ten třetí vektor vyjde. Protože jsme v prostoru, tak tady už ten systém rovnic bude trochu větší, budou to tři rovnice o třech neznámých a já je tady jenom vypíšu, jo? Nebudeme je řešit. A tady prostě potřebuji dostat, aby u x vyšla trojka vlastně jako k násobek u b, jo? To vlastně znamená, vemu tu x souřadnici u b vynásobím minus jedničkou plus l krát jednička tady odsud. No a to samé u zbylých dvou souřadnic. Takže tady dvojka vznikne jako k krát 4 a od C tady máme L krát minus 1.
Poslední rovnice, která musí vyjít, je, že tady od Ačka vyjde 0 a ta vyjde jako k krát 2 plus L krát 1. Mám tady takový zvláštní systém, 3 rovnic o 2 neznámých, takže bych si vzal třeba tyhle ty 2, ty vyřešil, jo, Kčko by něco vyšlo a Lko by něco vyšlo. A pokud tato čísla K a L budou sedět i do této rovnice, tak můžu prohlásit, že tyto vektory jsou lineárně závislé. Jo, nějak se to vlastně neliší od toho předešlého příkladu. Když se podíváme do grafu, tak pokud jsou v prostoru 3 vektory lineárně závislé, to znamená, že když natahuju 2, jak chci, tak ten třetí vyjde, tak to mimochodem jako následek má to, že všechny 3 jsou v jedné rovině. Pokud ty vektory nejsou v jedné rovině, což je zrovna tento případ, a to jsou přesně ty vektory, které jsme si zapsali tady, tak vidíme, že já když si tu proložím rovinu dvěma z nich, jo, takže tady ten modrý a zelený v rovině jsou, třetí ale v rovině není, to znamená, že tyhle ty 3 vektory lineárně závislé nejsou. Ono by mi to matematicky vyšlo z těch rovnic, ale tady to vidíme v realitě. Jo, jak kdybych ten modrý a zelený vektor natahoval, jak bych chtěl, tak furt by ten jejich výsledný součet byl tady v té modré rovině. Jenže ten třetí vektor v té rovině není. Díky moc za dokoukání videa až sem. Pokud se ti video líbilo, můžeš mu dát like. A pokud si potřebuješ příklady z analytické geometrie propočítat ještě více, tak mám pro tebe sbírku řešených příkladů. Je v ní opravdu hodně úloh. Na kuželosečky, roviny, přímky, jejich vzájemnou polohu, vektorové násobení, prostě všechno, co člověk na střední i vysoké škole potřebuje v analytické geometrii. Měj se!